Dobrý den, jmenuji se Radim Ouředník, realitním makléřem jsem 20. rokem a dnes bych vám rád představil rodinný dům v obci Vranová v okrese Blansko. Obec Vranová s přibližně 360 trvale žijícími obyvateli se nachází nejen 395 metrů nad mořem, ale také nad vodní nádrží na řece Křetínce, a to necelé 4 kilometry za Letovicemi. Samostatně stojící dvoupodlažní rodinný dům na pozemku o výměře 157 metrů čtverečních nabízí v případě potřeby možnost i vícegeneračního bydlení či chalupaření. Za vstupní chodbou je umístěna toaleta a koupelna s vanou, obě místnosti s denním světlem. Dále procházíme kuchyní s jídelním koutem a následuje studentský pokoj. Z kuchyně vstupujeme do velkého obývacího pokoje, prosvětleného ze dvou světových stran. Jsou zde umístěna krbová kamna a pokoj je propojen schodištěm s podkrovím. V současné době je dům dispozičně řešen jako plně funkční obytné přízemí s podkrovím, které na vhodné využití čeká až s příchodem nového vlastníka. Dnes nabízené nemovité věci jsou dosud plně obývány a průběžně udržovány a k nastěhování jsou po předešlé domluvě s majiteli kdykoliv.